Takže ahoj lidi. Dnešní téma je nejlepší kámoška. Takže já mám nejlepší kámošku Lucku. Poznali jsme se ve školce, když nám byly 3 roky, možná jsme se znali už dřív, nevím jistě. Třeba naše rodiče se znali, nevím. No, tento člověk je prostě výjimečný v tom, že jí mám ráda jako moji nejlepší kámošku. No prostě má toho hodně. Například, když jí někdo něco řekne, tak se ho třeba ani nevšímá. Když, no ale naopak, někdy si prostě toho všimne, zakročí a řekne prostě něco a dobře ho setře. Prostě je jedno, co si o ní kdo myslí. Já fakt nevím, co bych o ní řekla. Je to fakt super kámoška a jsem ráda, že jsem ji poznala. Kdyby jsem ji nepoznala, tak ani nevím, jako tak nic nejsem. Ve třídě nejoblíbenější, teda aspoň podle mě. A podle mě je i nejhezčí ze třídy, akorát, že někdo říká, že ne, že je taková divná, ale ona je fakt nejhezčí. Že podle mě um, ona se mnou baví, je někdy jako no, já nevím, jak bych to řekla. No prostě každý den má dobrou náladu i když má špatnou náladu, tak to dokáže zapřít a prostě ukázat, že no prostě má špatnou náladu, ale pro lidem ukazuje, jako kdyby měla dobrou náladu. Prostě dokáže zakrýt tu druhou stranu, co cítí jenom ona v sobě. Tohle je prostě obdivuju na některých lidech, který prostě něco trápí, ale oni to dokážou zakrýt. A to je třeba jako Lucka. Lucka je prostě typ člověka, který, když ji někdo urazí, nebo když jí někdo něco řekne, tak se na ostatní směje a je vždycky šťastná. Někdy třeba jako přehání, že se zabije, ale tak jako to jsou jenom řeči. Ona by tohle nikdy neudělala. Já si myslím, že kdyby ono se jí něco stalo, tak každý, kdo ji zná, tak strašně letuje. Protože tenhle člověk na tomhle světě, kdyby nebyl, tak prostě není třída ta, co je naše. Je prostě jeden z našich lidí, prostě je to prostě nejlepší člověk z naší třídy, prostě každý ji tak bere, teda myslím, že každý. A kdyby se jí něco stalo, a nebo ona už tady třeba dokonce nebyla, což doufám, že se nestane, tak by každý litoval, že tohodle člověka ztratil. Ten, kdo nepoznal Lucku, tak prostě ztratil hodně věcí. Lucka je člověk, na kterýho se nikdy nedá zapomenout. Nikdy nikdo nezapomene na Lucku. Když člověk pozná Lucku, tak na ní nikdy v životě nezapomene. Tak a to je konec. A toto video je věnováno mé nejlepší kámošce Lucce.